Zavolej záchranu. Ježišmarja. Počkej. Drž si to. Pojď. Dobrý? Tu máš nohu. Hej, zavolej záchranu. Ježišmarja. Počkej. Má roztrženou nohu. No nechcem vědět, či to je. Pohodě, dýchaj pomalu, dobré? Chceš sundat helmu? Dobré. Toto keď ti prehmatám. Takto. To je fajn? Jo, tak má nohu. Pohneš? Nič, brucho, tuto. Tam si nenarazil. Tu zašila. Ale uvidíme, dobré? Je to trošku štěpné, jo? Dobré. Podržím ti to.